řekni. Po závodě, jaký máš pocity? Chtěl bych říct, že dneska to byl precizní výkon, hlavně spolupráce celého týmu a hlavně bych chtěl vyzvednout právě vyváženost. Že jsme se sešli všichni se stejnou výkonností a tu formu jsme poladili. Vlastně dalo by se hovořit skoro o zázraku, protože tolik lidí, aby se sešlo jakoby v tom nejvyšším, vždycky to má takovou tu, graduje, pak to leze dolů a sejít se přesně v tom nejvyšším bodě prostě opravdu není jednoduchý a nám se to povedlo. Proto jsem navázal na výborný umístění z prvního úseku a nezlepšil jsem to musím říct, protože tam byla těžký soupeři, ale nezhoršil jsem to a myslím, že máme určitě dobrou pozici do dalších. Jeli jsme teda za HSK Benecko, bohužel, ne za sport nás baví. Je to teda... Trenér má nějaký dodatek. Byl jsi spokojený s výkonem. Mě teče slza normálně, a kdybych si dal ty brýle, tak já mám oči oslzené. Trenérovi bych měl pár slov, ale to zase bychom museli pak nějak vypípávat. Prostě jediný, co bych udělal, takže chodit v polobotkách na závody místo v lyžařských botech je prostě nedokážu pochopit. Bez komentářů.